Natus Vincere alias Navi po neuspokojivých výsledcích na IM Cologne, nestabilní hře a chemii v týmu vyvolává v komunitě hodně otázek, jestli to bylo vůbec dobrý rozhodnutí dělat mezinárodní line-up, jestli noví hráči jsou dostatečně dobří na to být v jednom z elitních týmů na HLTV, Alexi B, JL, Ime a čím tohle vlastně všechno skončí. O všem tomhle si dneska ve videu popovídáme. But all in all, I feel like a mental coach should be could be fine for us. Jak tohle to všechno vlastně začalo? Navi vyhráli Major, všechno je super, mají svoji éru, za rohem je další Major, který ale ve finále bohužel nedokážou vyhrát proti FaZe. A boom, z čista jasna, kapitán týmu Boomage dostává kick. Příčinou ve zkratce byl konflikt, který už probíhá nějakou delší dobu, nechci ho teda zmiňovat, asi všichni víte, o jakém konfliktu mluvím. Plus jeho tenkrát trochu psychomanželka, z toho měla takovou srandu, hypovala z toho a Navi se rozhodli kvůli tomuto vyloučit Kirilla z týmu. Nicméně uběhla nějaká doba, Electronic je novým kapitánem Natus Vincere, cítí se docela komfortně a konfidentně, chce být jedním z nejlepších kapitánů, plus nám přišla nová krev ve tváři Nipple, kterou trenér Navi, Blade, nespočetněkrát chválí a vidí potenciál. Z tohoto potenciálu ale zase bohužel nic nevzniklo. Navi se nepodařil ani vyjít do playoff posledního pařížského majoru. Kdo jinak nevěděl, jaký to bylo na posledním CSGO majoru, koukněte se vpravo nahoře na link, natáčel jsem vlog z toho, jaký to bylo, určitě ocením, když se tam podíváte. No a toto byla poslední kapka. Dříve se spekulovalo a byly pověsti o tom, že Navi chtějí udělat z rusky mluvícího týmu tým internacionální. Spekulace se potvrdily a přišla hvězda z posledního majoru Ime plus JL s vedením Alexi Bho. Alexi B, člověk, který dostal šanci v OG postavit tým kolem sebe hvězdných hráčů, nevyšlo to, pak dostal možnost hrát v G2 s Nickem, Monesim, strašně super nový line-up, taky to nevyšlo, dostává opět nejspíš poslední šanci v Navi. Všichni se ale zajímali o to, jak Navi zvládnou hrát pod anglickou komunikací a miliardu otázek měli i na nový hráče. Mezitím teda Electronic a Perfecto přišli do Cloud9, no a mý profilovky na Steamu asi můžete hádat, jakýmu týmu víc fandím. No teda odehráli pár oficiálních zápasů, kde se jim podařilo obehrát i dobrý docela týmy, i z G2 včetně, kteří jsou teda v top 3 na HLTV. Nicméně pořád jejich hra ale nevypadá tak jako dříve a všichni zmiňovali to, jak potřebují čas. Nový turnaj, IM Cologne, stejný příběh. Stabilnější hra, ale pořád to nebylo ono. Nakonec se Navi v rozhodujícím zápase o postup do playoff zase opět nepodařilo dostat do playoff. Mezitím teda ale jejich bývalí teammatey Perfecto Electronic z Cloud9 i se Standinem se do playoff podařilo dostat. Tak a teď si z toho můžu udělat takový obrázek a vlastně zeptat se mě, v čem může být problém. Nebo snad potřebují Navi ještě čas? A co se vlastně bude dál dít? Tak jo, pojďme si nad tím trošku popovídat. Musíme si nejdřív uvědomit, jaký Navi byli předtím a jaký jsou Navi teď. Když jste tým, který se drží na vrcholu strašně dlouho, máte prestiž, tak logicky bude snem pro velkou horu lidí hrát pod vaší organizací. Tím chci teda říct, že přechod na angličtinu z ruštiny je pro Navi docela velký problém. Navi měli vždycky možnost vybírat to nejlepší z postsovětského území, z regionu, kde je velká kupa lidí. Možná bych to dokonce i nazval, že Navi vždycky byli výběr toho nejlepšího z toho regionu. Je to jako když my, Češi, vybíráme například, kdo bude hrát letos za českou repre v hokeji. Je o to, že tím, jak se Navi začne interpretovat více jako mezinárodní organizace, tak se pomalu odstraní od všech těch hráčů a od toho regionu, ve kterém působili celou tu dobu. Pro všechny ty lidi, kteří dřív měli sen hrát v Navi, tak už se jim to trošku mění a Navi tím pádem přichází o potenciální budoucí hráče, nebo jak to mám říct. Jasně, pro Navi to otevírá taky hodně velkou spoustu cest, kam se můžou vydat, nemusí brát jenom z toho regionu, můžou sestavit profesionální, internacionální tým, ale já si myslím, že si tímto jenom oblížili a že Navi už nikdy nebudou takový jako dřív. Tím teda ale nechci říct, že to je něco špatného, jak říkám, Navi si můžou i vylepšit v mnoha ohledech, ale když se na to podíváte takhle, my, co žijeme v Evropě, asi každý z vás fandíte třeba buď G2 nebo FaZe. Nějakému takovému prostě internacionálnímu týmu. Statisticky by to třeba vycházelo na nějakých pade na pade, protože ty týmy nejsou nějak jako zaměřený na jeden region a
prostě hrajou tam hráči jako Niko a takový, což jsou tady prostě v Evropě hodně oblíbený. No a s Navi v jejich regionu bývalým by to bylo nějakých 90/10, protože většinou každý, kdo mluvil rusky a hrál CSko, fandil Navi. No a představte si, že by například Amerika měla jediný tým, který pokaždé docházel do playoffs v turnajích, zdravím Liquid tímto, a je prestižní ve světě. Pro vás jako pro Američana by to byl sen hrát v takovém týmu. No dobrý, ale jak si myslíš, že to dál bude pokračovat v Navi? Hele, já bych nedělal nějaká spěšná rozhodnutí o tom, jak tady hrajou Navi. Upřímně si teda myslím, že Navi nikdy zase nebude top 1 tým s tím, že chtějí po Imovi, aby odvedl práci, kterou ne tak vždycky dokáže odvíst a není tak stabilní, jak třeba byl na Majoru. A nebo třeba koukněte se na to, co říkal Alexevi po tom, co vypadali z EM Cologne. I think we learned a lot. I think we played better, but all in all I feel like a mental coach should be could be fine for us. Like I don't know, I don't really understand. Like we lose to ourselves when we're tilting, and it's not really nice. But no a prostě čas ukáže, hele. Přece jenom momentálně vychází CS2 za chvilku, tak si myslím, že žádný týmy do té doby nebudou dělat jako nějaký změny a v CS2 se dál už uvidí. No, tak děkuji, že jsi dokoukal do konce, budu rád, když mi napíšeš názor na to téma do komentářů, nějaký svoje názory, myšlenky prostě pro scénu v CSku, určitě taky můžeš dát like na to video, pokud se ti to líbilo, klasika, znáš to, díky čemuž i to video boostneš a YouTube bude doporučovat mezi vícero lidí. Mimochodem teďkon v době editování toho videa Navi dostaje totální stomp od Vitality, tady nějaký výsledky, můžete se kouknout. Po té prohře se vyjádřilo hodně lidí, že Navi mají hledat nějakého psychologa, který je schopný ukočírovat tým, ukočírovat Simpla. Pak se taky lidi vyjádřili, že neexistuje psycholog, který je schopný ukočírovat Simpla 1 na 1. Co si o to myslíš ty? Uvidíme, co se bude dít, je to minimálně zajímavý a tak.